Zkusíme si udělat ten příklad na to array a proč já to vlastně jsem dělal pomocí nějakého toho ukazatele. Jo? Ukážeme si jakoby nějaký bare metal přístup a prostě jak to obalit, aby se nám s tím dobře pracovalo a proč já třeba chci, aby se to dělalo nějakým takovým způsobem a ne jiným. Já si udělám struct array s tím podtržítkem. Teďka záleží samozřejmě, jak, když to chcete udělat jako úplně super cečkařsky, tak se to píše třeba například typedef struct. To array se napíše nakonec a tady můžete napsat právě definici té struktury jako taková, čili tohleto, to jsme tam viděli. No a my se můžeme podívat už teďka ze startu třeba, jak velká ta struktura je. Čili printf size of array rovná %d, protože mi to dá vlastně nějaké číslo integerové a napíšeme si size of array, co takového. Tady mi chybí lomeno n. Tak. Takže 16. Jo. Takže někde buď je integer 8 bajtový, což si nemyslím. Tak ještě si to tady můžeme psat. Size of int se rovná %d. Size of int. Integer je 4 bajtový, takže pointer bude buď 8 bajtový nebo 4 bajtový, to záleží. A ta struktura se mi zarovná, takže ať to dostáváme úplně kompletně. Takže size of int hvězda se rovná %d. Hvězda, tak. Takže pointer integer je 8 bajtový, takže 8 plus 4 je 12, to se tomu procesoru nelíbí, nebo tomu kompilátoru nelíbí, takže z toho důvodu to zarovnal na těch 16 bajtů. Jo, takže ten výklad úplně o nějakých keších a tak dále nebyl úplně zbytečný, bych řekl. Tak, já si to tady ještě upravím, ať to úplně neřve. Tak. Takže když mám takovouhle strukturu s nějakým polem, tak asi můžu udělat něco takového jako array a něco takového. Jo? Tak. Tady ten printf asi nebudu nutně potřebovat. No a s touhletou strukturou teďka jako nějakým způsobem musím manipulovat. To znamená, že já bych teďka chtěl vlastně, aby ona obsahovala nějaké pole nějakých elementů s nějakou délkou. Jo? Takže co vlastně já můžu udělat? Tak já si můžu dát něco jako int, řekněme, že budu chtít nějaké pole nějakých 3 elementů, jo? Čili tady mám třeba arr, tohle si pojmenuji pro jistotu array. Ty elementy jsou, řekněme, 1, 2, 3, něco takového. A int arr_len, to jsme asi dělali na cvičení všichni, funguje nějakým takovýmhle způsobem. Takže teďka to mám takhle nějak vytvořeno. No a já teďka tady můžu do toho pole přiřadit třeba něco jako arr s arr_len. To znamená vlastně nastavím tu strukturu tak, jako to máte popsáno v tom textu, tímhle tím způsobem. No a potom už se k tomu mohu
dostat asi tak, že napíšu printf třeba, teďka si dáme co? Array.item items, řekněme nultý prvek je roven nějakému elementu takovému a array.items 0, čili vidíte, že k tomu přistupuju přes tu tečkovou notaci. Já jsem teďka nevytvořil vlastně žádný pointer tady na tuhletu strukturu, jenom jsem to nechal takhle být. Tak se ukáže, jestli to pojede. Tak, takže jede to, jo, čili to je 1. No a já samozřejmě můžu tohleto dostat i do nějakého for cyklu, jo, čili můžu napsat nějaké for int is rovná 0 je menší než array.len i plus. No, tradičně se jako nevyvarujete nějakému používání všech těchto různých věcí kolem, ale to už tak hold v životě bývá. Už stačí jenom změnit programovací jazyk a máte to hotovo. Tak, jo, čili nějakým takovýmhle způsobem jsem schopen to pole třeba vypsat. No a když já pracuju s tím polem tímhletím způsobem, tak jsem si zase jakoby moc nepomohl, jo? Protože zase mám nějaký, zase tady mám nějaké for switchce uprostřed svého nějakého kódu, ano jasně, teďka ten kód je malý a tak dále, ale jakmile začnete jako že programovat něco víc, tak už si to začne hodit, tak je třeba si vytvořit nějakou funkci. No a v principu v C se ustálil takový rozumný způsob práce s těmi strukturami a to tak, že vlastně já si vytvořím nějakou funkci, která mi zajistí nějakou tu funkcionalitu a teďka ono to nějakým způsobem pojmenované. Jo? Teďka se budeme primárně bavit o tom, jak to pojmenovat, co s tím udělat nějak rozumně. A typicky jako se s tím pracuje tak, že pokud já si chci udělat nějakou printovací funkci, tak mám něco jako void, jo, protože ta funkce nebude nic vracet a pojmenuju to array print. A teďka jako typicky jako někdo udělá jako tohleto, že má jako print třeba print arr, jo, nebo array, jo, nebo něco takového, tak já jako striktně vyžaduju to, aby se to pojmenovávalo tak, že první věc je, nebo první záležitost se napíše v té funkci jméno té struktury, pak se dá podtržítko a co s tím chci udělat. Jo, a když s tím chcete udělat více věcí, tak zase oddělujete nějakými podtržítky. Jo. Já už jsem starší člověk a když to jako se pojmenová všechno malýma, velkýma písmenkama a takovýma věcma, tak to je styl Java a já proti tomu vůbec nic nemám. Tohle se programuje v Javě a tak by se tam mělo programovat, ale tady jsme v C, takže bychom měli programovat tímhletím způsobem a když máte nějaké funkce, které jsou potom hodně dlouhé, což v Javě jako může vzniknout, tak potom se to nazývá this is really long function name. Jo, a teďka se v tom jako člověk nevyzná nikdy, když tady napíšete něco takového, tak se v tom vyznáte možná trošičku lépe. Jo? Samozřejmě je to záležitost nějakého vkusu, ale v coding standardu C to funguje takhle, takže bychom to měli nějakým způsobem dodržovat. Jinak je to popsáno zase v tom textu, jak se k tomu chovat.
A prosím vás, do proměnných nikdy nedávejte velká písmena, protože se vám to potom bude být s názvy těch struktur. Jo? Čili struktury začínají velkým písmenem a potom další slovo zase začíná velkým písmenem. To stejné jako i v nějakých jiných objektově orientovaných programovacích jazycích. Třeba dodržuje to takovou tu syntaxi Pascal case, jo? To znamená velké písmeno, první písmeno je velké, další jsou taky velká a tak dále. Tak. Jo, a potom jako speciálně ještě jako jsem občas jako vidím nějaké takovéhle jako super, jo, třeba něco takového nebo něco takového, tak to taky ne, jo, to prostě takhle se neprogramuje. Takže, co já potřebuju tady v té funkci arrayprint? Tak evidentně budu potřebovat tady tenhle ten vnitřek, takže já si ho tady vezmu a skopíruju si ho zde. A budu potřebovat nějaké array, řekněme něco takového. No, ale teďka je otázka, jestli tohleto nějakým způsobem může fungovat. Jo? Tak necháme si to takhle. Jo? A řekněme, že děláme na array print, jsem se sekl, pardon, a toho nějakého pole jako takového, no? Čili poslal jsem to tady, nějak podobně, jako zde, a jede to, funguje to. A problém potom nastane v situaci, kdy to pole právě nebude takovouhle proměnou na stacku, ale bude to ukazatelem. To znamená, ukážeme si za chvíli. Takže když by to byl ukazatel, tak tohle to už nebude fungovat, protože se mi to tady jaksi nespropaguje. Takže typicky, co se dělá, je to, že se tady dává to, že je to ukazatel. A když je to ukazatel, tak musíme použít tu šipkovou notaci k přístupu k těm jednotlivým prvkům. Takto. A to tady připíšu, ať je to jakoby jasné. No a potom, když je to ukazatel, tak samozřejmě je třeba tady dát ten adresní operátor. Jo, čili potom je třeba k tomu přistoupit tímto způsobem a ono to funguje zase zpět. No a pokud je to funkce, která jako nemění obsah té dané datové struktury, tak si tady dáme právě nějaký const array například, jo? Čili neměním obsah, nechci do toho zapisovat, je to pro mě const a je to tak v pořádku. Tak. Takže tohle mám první nějakou funkci k tomu poli. Jo? No a teďka, jestli se jako na to díváte nějakým takovým způsobem, tak vidíte, že já tady mám nějakou proměnnou, která tady je definovaná, že jo, a já jsem vlastně jakoby do toho pointeru, tady této struktury, těch items, přiřadil adresu tady toho pole. To znamená, že když já potom jako někde si udělám něco jako arr 0 se rovná 4 a vytisknu si to pole po druhé, nějakým takovýmhle způsobem, tak co se stane, že jo? Tak já jsem měl tady ty první 3 řádky do toho pole, 1, 2, 3, a teďka jsem někde jinde změnil nějaké pole a ono se mi to vypropagovalo dál. Tak jo, do toho mého pole v tom dalším, do té mojí datové struktury toho array. Takže dostáváme se k takové typické vlastnosti jazyka C, že a i C++, samozřejmě, C++ je na to taky náchylné, a to, že všichni vlastně můžou ukazovat, kam chtějí. Jo? To ukazovat, to jsou ty pointery. No a jakmile tohleto jako v tom jazyce dáte nebo necháte, tak to je jako, jak bych to nazval, no,
to je cesta do pekel. Jo? A je třeba se s tím nějakým způsobem vyrovnat. Ideálně tak, že si budete dávat majzl na to, kde na to šaháte a kde na to nešaháte. A potom jako se tak jako modlit, aby to bylo OK a podobně. Takže samozřejmě takhle by se s tím asi pracovat nemělo úplně, takže vlastně jako reimplementuju to, co jsem tam měl v těch slidech, a to, že my bychom chtěli mít tu strukturu, jakoby, aby se nám tady nějakým způsobem jako nepropagovalo od někud jinak teda aby se nám to pole, které tady nějakým způsobem je, aby se nepropagovalo tady do toho do té naší struktury array. To vlastně zajistíme tak, že se vytvoříme nějaký v uvozovkách, jo, konstruktor té struktury. Konstruktor, to je slovo, které se používá typicky v objektově orientovaném programování, které nám vytváří vždycky nějaký objekt nějakého datového typu, nějaké třídy, ale jakmile přejdete potom na objektově orientované programování a pokud budete dodržovat právě ten systém, že máte strukturu a k té struktuře máte přiřazené nějaké ty metody, tak to pro vás bude naprosto takový plynulý přechod od toho procedurálního programování k tomu objektovému. Bych řekl, že to je velmi, velmi pohodové. No a co teda my vlastně chceme udělat, je teda to, že si vracíme ten pointer na tu strukturu a já si udělám array new. No, to new, to je taková věc, že ve spoustě nějakých programovacích jazyků je nějaký operátor, řekněme new, který vám vytváří buď nová data, jo, nebo vám vytváří právě jakoby objekty. Takže my si vezmeme to slovo a použijeme si ho tady. No a já jsem tam měl v tom příkladu, že jsem tam měl nějaký const int len, čili nějakou tu délku a vytvořím si právě nějaké takovéhle nějakou strukturu toho array s nějakou délkou. Takže tak, jak jsem už to tam měl, array pointer, řekněme arr se rovná 0, udělám si, to tady trošku zdrcnu, arr se rovná array pointer malloc, chceme 1, takže potřebujeme size of array hvězda, něco takového, čili já si vytvořím vlastně tady pointer na to svoje pole, čili jsem udělal nějakých tady těch 16 bajtů. Pointer, vlastně to není ani těch 16 bajtů, které jsem měl na začátku, ale bude to asi 8-bajtový ukazatel. Čili vlastně nevytvořil jsem ještě tady teďka jsem vlastně vytvořil takhle. Tohle je ukazatel, ten má těch 8 bajtů a teďka jsem k tomu ukazateli vytvořil právě ty data té struktury, čili tohle je těch 16 bajtů, čili jsem někde vytvořil novou paměť s nějakými 16 bajty, která je ukazována tady tímhletím pointerem. Tak, teď už je to správně. Teďka bych to měl samozřejmě zkontrolovat, takže if not arr, tak asi ukončíme svůj program, protože nám evidentně došla paměť. No a teďka vlastně já chci vytvořit nějaké to pole, nějaké té délky. Takže do arr šípka items, jo, tak jak jsme už viděli v tom příkladu předtím, si dám int hvězda malloc a dám si tady počet těch prvků krát size of nějakého integeru. Takže tohleto se mi stane. A zase bych to měl zkontrolovat, že jo. A technicky za to
tady bych měl, potom když to prošlo, ještě nastavit, že arr items se rovná právě 0, abych to mohl zase rozumně zkontrolovat, protože jinak se mi to nastavilo na nějakou hodnotu, která tam byla předtím v té paměti. Tím pádem kdybych to tady kontroloval zase na to not, tak by to mohlo projít, aniž bych tu paměť vlastně měl. Takže teďka si dám not arr items, tak budeme končit asi se stejnou hláškou -1. Tak, no a teďka, co já jako tady můžu taky udělat, jo? Tak ještě bych si měl třeba nastavit tu délku, že jo? Čili arr len je to len, které mi došlo tady v tom parametru té funkce. A to potom uvidíte v tom objektově orientovaném programování, že to může být dobrý maglize, ale tak to není náš případ. Jo? My si tady vždycky musíme použít tady tuhletu strukturu, jinak se k tomu nedostaneme. No a teďka typicky my děláme to, že když si uděláme nějaké pole, že jo, tak ho nějakým způsobem vymažeme. Takže já i tady v té své struktuře napíšu vlastně velmi podobnou věc, jako je tady v tom for cyklu. Takže jo. A tu, že vlastně tady tohleto nastavím na nějakou rozumnou velikost, hodnotu. Takže ta moje hodnota bude asi 0, tak dá čekat, čili vymažu to. A ano, nemusel bych to dělat pomocí nějakého for cyklu, mohl bych na to použít třeba nějakou funkci memset, ale tohle je explicitně jasné, jo? Není to zase nějaký magic, který by tam byl. Takže tímhletím způsobem já dostanu, ještě musím dát return arr, dostanu nějaké pole, nějakou strukturu, která obsahuje nějaké pole s nějakou definovanou délkou a teďka si můžu nějakým způsobem pracovat. Že? Takže já si to změním tady, že nechci arr array, nebo array, ale chci array hvězda array, to znamená chci pointer a právě použiju tu funkci, čili array new a měl jsem tady, řekněme, pole délky 3, tak si tady pořád nechám tu 3. Můžu si nechat arr len, ale vzhledem k tomu, že bych to duplikoval vlastně tu hodnotu, tak teďka bych řekl, že tady jakoby ta délka, že je natvrdo nastavená v tom zdrojáku, tak teďka mi to až tak nevadí. Tak, teďka když to chci tisknout, tak to musím tisknout tímhletím způsobem, že? Protože už to není možné, už tam, kdybych tam přidal adresu, tak bych tam přidal adresu toho pointeru a ne tu adresu té struktury, se kterou ta funkce pracuje. Když to teďka vezmu a zkusím to vytisknout, tak dostávám nějaké nuly. Jsem měl zase nějakou hlášku o tom, že to je malloc a tak dále, takže tady ještě dám include stdlib.h. Tak a teďka už tam myslím mám jenom to, že se mu nelíbil ten exit, ale necháme to teďka takhle být. Tak, takže já teďka s tímhletím pracuju už bez ohledu na to, jestli jsem tady měl někde nadefinované nějaké pole zvenku a že by mi to někde ovlivňoval. To znamená, já teďka vlastně jsem schopen udělat zase takovou, řekněme, nepěknou věc a to tu, že si tady dám array, items, 0, nastavím si ho na 4. Jo. To znamená array takto. A zase můžete vidět, že na začátku jsem to měl takto, čili 3 nuly a teďka tady mám zase 4 na tom prvním elementu. A tady mám 2 středníky, ty nepotřebuju.
Zase, tohleto je něco, co můžete dělat, děje se to často, speciálně pokud chcete nějak jako být super fast, jo, nebo něco takového, tak tohleto je v pořádku. Ale porušuje to takový princip, který se nazývá zapouzdření, anglicky encapsulation. A to, že zase bychom chtěli mít nějakou funkci, která tohleto za nás bude řešit. To znamená, že já bych chtěl, protože já tady můžu jednoduše udělat to, že si zapíšu, řekněme, na nějaký šestý element. Jo, a to projede, že jo, to je úplně v klidu, nikdy se to samozřejmě neprojevilo, jo, protože proč by se to mělo projevit. No takže když si to teďka vezmu a trošku to zvětším a zkompiluju si to s address sanitizerem, to znamená s nějakou kontrolou, jestli přistupuju správně k paměti, s -f sanitize address. Zase pokud používáte třeba Windows, tak je tam do Visual Studia nějaký plugin Visual Leak Detector a v tom Visual Studio Code teďka si nejsem úplně jistý, ale myslím si, že na command line by to taky mělo. Takže když to takhle pustím a teda zkompiluju a teďka spustím, tak už tady dostávám hlášku, že jsem mimo. Jo? To znamená, to, že jsem mimo, mi říká, že jsem o nějakých bajty mimo na nějakém 8 bajtovém regionu, jo, a říká mi plus minus kde. Problém je v tom, že tady třeba nemám jakoby čísla řádku, jo, takže si tam ještě dám debug symboly, -g. A když to teďka spustím, tak už dostávám přesně ty řádky, že tady na řádku 32 se něco děje, jo, to znamená řádek 32, dám nějaké pole a přistupuju někde trošku mimo. Jo. Tady to píše, že je heap buffer overflow, to znamená, já jsem přistoupil k paměti, která je alokovaná na heapu, to znamená, alokoval jsem to já pomocí mallocu, že jo, na řádku 22. Jo. To znamená ta paměť, která vznikla na řádku 22 zde. Jo, znamená, se mi nějak nezdá. In array view. Je trošku nějak jako, trošku off, ale OK, řekl bych, že spíše řádek 20, jo, to znamená, tohleto jakoby se mi nelíbí. Takže já bych chtěl nějakým způsobem zamezit tomu, abych jako tady s tím pracoval špatně. Jo, když to pustíte bez toho address sanitizeru, jo, a tak dále, a ono to jako proběhne, tak je to v klidu, že jo, všechno se tváří, že je cajk, ale problém je v tom, že těch pár bajtů, o které já jsem se posunul špatně, jsem někde za tou svojí datovou strukturu. Už může být nějaká cizí datová struktura, kterou já přepisuju. A ta cizí datová struktura je sice stále moje, protože já nemůžu jakoby přistupovat do adresního prostoru jiného procesu, ale problém je v tom, že si přepisuju vlastní data někde, kde vůbec nechci, jo, a pod úplně špatnou interpretaci a už jsem se střelil do nohy, už je to špatně, jo, kompletně špatně. Takže co já chci udělat, je nějaká taková věc, která je do jisté míry peklo, ale bude to nastavení, jo, čili nějaký setter, array set, set item, jo, nebo můžeme napsat array item set, teďka záleží už, jak to chceme pojmenovat, ale v principu tady budeme chtít teda poslat array s nějakým ukazatelem a budeme chtít poslat na který item to budeme chtít, to znamená const in item number, no a taky tam chceme nějakou hodnotu poslat, takže value. Tak.
No a v principu vlastně je to tenhle ten řádek, takže já si ho můžu vzít a dát tady. Přičemž tady mám to array, tady je to moje item number a tady je ta moje hodnota value. Tak, no a tím bych samozřejmě jakoby teďka mohl zavolat array item set array šestý element s hodnotou 4. Jo. A když si to vezmu a pustím si to, já tady nemám datový typ, to je trošičku chyba, tak jsem tam, kde jsem byl, jo, takže to není v pořádku. Takže já vlastně budu chtít udělat to, že if ten item number je menší než array len, já se na tím musím zamyslet trošku, item number, takže když mám 3 ty elementy, tak já můžu jít vlastně 0, 1, 2, dvojka je teda moje maximum, takže potřebuji, aby opravdu item number byl menší než array len. Zároveň by bylo dobré taky zkontrolovat, jestli je větší, ale to teďka necháme být. Takže pokud ten item number je v nějakém rozumném range, to znamená, nejsem mimo to pole, tak tam tu hodnotu zapíšu. No. Else, to jsem si ubral trošku, jinak se může stát to, že se mi to nelíbí. A teďka otázka, jestli ten program má rovnou skončit, a nebo má něco zapisovat. Jo? Takže já můžu třeba zapsat na standardní výstup sprintf std error něco jako illegal item assignment a teďka něco jako array index out of bounds. No, něco takového bych třeba mohl zapsat na ten standardní výstup. Tak, takže když si to teďka jakoby zase zkompiluju, teďka tady to bude restrict, jo, já potřebuji zapisovat někam jinam. Kašlem na to. Necháme to teďka tak. Tak, zkompilujeme. Tak, počkat. Teďka jsem z toho a jo. Tak, teďka dostávám něco trošku jiného, buffer overflow a pořád jsem tam. Ten number. To vlezlo. Tak to zdebagujeme. Tak. Řeknu se do debugu. Number 6, roli 4, array 3. Přeskočil jsem. Tak. Dobrá. To je v pořádku. Illegal, už mi to vypsalo. A já jsem to asi neuložil, ten zdrák. To je ten problém.
Ale zase mi, že to je špatně. Tak. Ještě spustíme takhle, tak dostaneme, že jsme byli v tom illegal assignmentu. Tak, dobrý. Víme, že dobré. No a teďka typicky jakoby poslední věc, která se s těma strukturama zase dělá, je to, že když já mám nějaké new, jo, nějaký malloc, tak zase musím udělat nějaké free. Takže tady jako se udělá něco jako void array free, že jo? A tady už nemůžu poslat konstantní tu strukturu, ale musím tady dát něco jako array tímhle způsobem. No a vytvořím vlastně to, že potřebuju smazat to pole, to je první věc, a potřebuji smazat tu strukturu jako takovou. Takže první záležitost je, že dám free na tom array items. Tyhle ty items správně ještě pro jistotu nastavím na 0, když v zápěti přijdu tu strukturu, tak je to trošku zbytečné, ale dobrá. A teďka napíšu free to array jako takové a array nastavím na 0, tady už je to jenom podstatnější. Takže abych na konci s tím správně zacházel, tak napíšu array free s touto strukturou a měl bych to mít pořešeno. To znamená, že můj program skončí, já uvolním to pole a je to korektní. Nenechávám to na operačním systému, ať něco takového za mě řeší on. Není to zrovna pěkné. Tak, když si to teďka spustíme, tak to stále běží. Ještě to spustíme jednou s tím sanitizerem, protože pořád se mu to nelíbí. Zdebaguju to. Si potom šralik 48. Tady vzniká array. Dotazy. Tak, tu paměť už jsem vyčistil, takže je třeba ji vyčistit určitě. Bez čištění paměti to není možné. To bylo spíš proto, abychom jakoby nepřerušovali ten flow té myšlenky jako takové. Je pravda, že každý program po ukončení uvolní veškerou paměť, což není zcela technicky za to pravda, protože to uvolní operační systém. Ale nemůžete se na to... Není to správně, jo? A není to správně z toho důvodu, že můžete se dostat do situace, kdy takovýto operační systém nemáte v rukou a nestane se tak. A potom tu paměť už nikdo nikdy nedostane až po restartu systému. Jo? Jasně, můžeme se bavit o tom, jestli to je, jako jestli to je reálná situace, že se do toho můžete dostat nebo ne. Jo? A je to typicky jako spíš ukázka jako nějakého embedded vývoje, jo, čili nějakých vestavných zařízení, ale vždycky je třeba po sobě tu paměť vyčistit a nespoléhat se na operační systém nebo na to, že když to skončí, tak se to uvolní ta paměť. Tu paměť musíte uvolňovat i v rámci běhu toho programu, protože když budete jenom alokovat, tak dříve nebo později ta paměť dojde a ten program spadne, protože vám ji ten operační systém zastřelí. Takže rozhodně nespoléhejte na to. Jo? Je třeba vždycky tu paměť uvolňovat, já jsem ji taky uvolnil a tak je to správně. Zdroják hodím na Matrix, není problém. Tak. Dobrá. Takže, abych to tam zhrnul, s těma strukturama se teďka budeme setkávat velmi často. Je to takové jako programování, které už si myslím, že má všechny prvky toho, jak by se programovat mělo. Samozřejmě budou to struktury, které budou relativně jednoduché, jo, nebude to nic extra složitého, ale v principu bychom chtěli
programovat se strukturami, protože manipulovat s jednotlivými elementy v nějakých jako vědět, že to je takhle, tak to je strašně nepříjemná práce. Příjemný den vám přeji a naschledanou.